Město Litoměřice se i letos připojilo ke dnům evropského dědictví, v rámci kterých se každoročně v září otevírají veřejnosti brány nejzajímavějších památek, budov, objektů a prostor. A to včetně těch, které jsou jinak z části nebo zcela nepřístupné. Den otevřených památek v Litoměřicích proběhl v sobotu 14. září v duchu národního mota památky v Novém světle. Mezi 15 památkovými objekty, které byly tento den zdarma přístupné veřejnosti, byly například dům Kalich na Mírovém náměstí, historické podzemní s lapidáriem, hned několik kostelů, Rizalova bašta, galerie a také divadlo Karla Henka Máchy. Jak už název napovídá, tak Den otevřených dveří znamená, že žádné dveře v divadle nesmí být zavřené. Takže kromě veřejně přístupných prostor, jako jsou šatny, hlavní sál, je možné navštívit zákulisí, herecké šatny, VIP salonky nebo technické zázemí našich techniků. Ve srovnání s loňským rokem, ať jsme to nepředpokládali kvůli špatné předpovědi počasí, přišlo těch hostů mnohem víc. Dny evropského dědictví jsou významnou celoevropskou kulturně poznávací společenskou a výchovnou akcí. Jejich cílem je hledání cest ke kořenům naší evropské i světové civilizace.